Tak dneska u mikrofonu vítám vlastně po půl roce, po 7 měsících, co jsme spolu dělali rozhovor, tak je tady zase Tomáš Hoves. Je to tak, je to tak. Tome, dneska stejný soupeř vlastně, co jsme spolu dělali rozhovor. Zase vítězství, dneska je to teda velký vítězství, je to vítězství 10-2, ani tabule nám na to nestačila. Tak jenom co vlastně k dnešnímu zápasu? Prvé, co bychom chtěl povedat, tak bylo strašně těžké počasí. Celý víkend je nechutné, dusno, takže se vlastně zle dýchalo, ale musím povedat, že chalani k tomu přistupili perfektně. Už od prvé minuty jsme se cítili velmi dobře, či už kombinačně, alebo v soubojoch bylo vidět, že si jdeme pro to vítězstvo každým jedným soubojem, každou jednou prihrávkou, takže bylo to velmi, velmi dobrý a soudržný výkon a myslím si, že jsme si velmi zasloužili to vítězstvo a jsem za to velmi rád, protože nám to pomůže jak ku koncu sezóny, tak si urobiť vlastně příjemnou nedělu. Určitě, musím říct, že soupeř nám to trošku ulehčil, že měli taky vlastně souběh. Viděli jsme řadu mladých kluků okolo 18 let, takže ty zkušenosti, ta jakoby fyzická síla byla na naší straně, ale asi se na to nemůžeme vymlouvat, my jsme měli taky souběh. Ale je vidět ta síla, že vlastně dokážeme udělat dva silný manšafty a vnímáš to taky tak? Je to tak, jako byli jsme xkrát aj my v také situaci, tak si myslím, že každý super je na tom istom vždycky, protože toto může nastat, tato situace. Každopádně prostě je nás tu 30, alebo poměrně dost, víme urobit dva silné týmy, můžeme to premiešať a každý může zaskočit za toho druhého, čo je neskutečná výhoda a jsem za to velmi rád. Určitě. Dneska dva góly, jak se ti to hodnotí, je to jako dobrý? Těšil ses na to, ty jsi říkal vlastně před zápasem, když jsem ti říkal, že půjdem k mikrofonu, tak jsi říkal, že jenom pokud dáš gól, takže dva góly, takže hodnotíš to asi dobře. Hej, velmi dobré, cítil jsem se velmi dobře celý zápas, musím povedať, či už jsem hrál první poločas vlastně jako desítku v útoku, alebo druhý poločas. To už bylo také, že jsem dost dohrával, než hral, ale aj prvý a druhý polčas jsem dal góla. Každopádně ten prvý byl taký, on dost nekopá, ten druhý těž trošku so šťastím, ale to k tomu patří, když tomu častičku naproti. Přesně tak. V zimě vlastně, když jsme spolu dělali rozhovor, tak si mi sliboval, že prostě na sobě zamakáš, že budeš chodit. Jsou vlastně zápasy, kdy ty přijdeš, dáš góly, pak tě zase 3 týdny nevidíme, pak se zase objevíš, zaskóruješ, zachlastáš, je to všechno super, ale moc se nám nevěnuješ, musím říct, takže... Budeme na tom pracovat určitě zase. Povíme si zase za roky, budeme zase proti Kuniciam robit rozhovor, tak to bude to už úplně. Takže teď jako slibuješ, že prostě v zimě tebe, to bude úplně. Ano, slibujem tebe a celému oddělu, že na tom zamakám. Já jsem mal vlastně, nastoupil jsem do nové práce, mal jsem nějaké služebky, bylo toho viac, tak jsem to nestíhal, ale budem se fakt jako snažit, aby aj toto šlo dolů. Uvidíme prostě v zimě. Ano, proti Kuniciám další rok, dobře. Doufám, že se zase bude hrát někdy pozdě, takže. Uvidíme v zimě. A vlastně na závěr, příští sobota, poslední domácí zápas, vlastně soutěžní zápas, máme tam jasně postupujícího z prvního místa Líbeznice, vlastně jim dlužíme, tam jsme blbě prohráli, když jsme tam hráli o 20. minuty s červenou. Myslím si, že by bylo fajn vlastně to poděkování lidem i vlastně všem, kteří nás podporují, se rozloučit tady vítězstvím. Určitě. Já bych byl velmi rád, kdyby přišlo veľa lidí, kdyby bylo pěkné počasí a chceli bychom aj výkonom a prostě nějakým sebazaprením, i když je to poslední zápas, prakticky už o nič tam nejde, protože oni postupují, my zostaneme asi tam, kde... Budeme nejspíš na třetím místě. Kde jsme, takže bychom aj chceli tým ľuďom takto zaděkovat za tu podporu, protože to je úžasné, že nás chodí podporovat, či už vonku, alebo keď jsme doma. Každopádně já mám velmi rád, když se potom jako ten poslední zápas vyhrá, protože se divočí. Tam si silný. Tam, jako v tomto jsem silný, to vy všetci víte, že já jsem ten vlastně ten první, co to nejvíc ťahá. Takže když to začíná v sobotu, tak si nahlásil příchod někdy v úterý středy. Úterý středa bude jakoby návrat domů. Už jsem si dal jako, tak jako prosichr, mám pondělok volno. No, já si myslím, že radši úterý. Dobrý, díky moc.